Dnes ve Hře šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 65, 18, 40, 14, 80, 3, 10, 75, 39, 35, 37, 56, 62, 46, 63, 79, 47, 13, 51 a číslo 76. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 6, 6, 8, 1 a 9. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.